Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Satirickou komedii o malých i větších podvodnících. Dobrodružný sci-fi příběh o tajemném zázračném léku. Nebo drama z období druhé světové války. Einstein kontra Babinský, akce Bororo nebo Kára plná bolesti. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na cs.joj.cz.